Tak, vítejte u herní novin. A teď tady budeme stavět barák. Že jo, Kubo? Jasně, Vekla. Tak se neví tak říkat. Můžeme zvolit jakýkoliv blok. My volíme cihly, protože je to takový normální materiál, který se používá i v reálu. A vy si můžete použít jakýkoliv chcete. Co? Pokračuj. Teď nemůžu mluvit, nevím moc čem. A řekni, že stavíme chatu, barák bude tam. Teď stavíme chatu a barák postavíme někde jinde. A vrátíme se, až bude hotový, protože to určitě bude trvat dlouho. Takže... Vítejte zpátky, takže máme chatu dostavěnou. A vnitřek vám neukážem, protože tam to ještě není hotové. A teď jdem stavět barák. Jdem na to. Dobrá. Tak první, co jako každý musíte udělat, najít si vhodný terén. A rozsvítit. Načí vyjet někam ven. Proč? No, my volíme někde na trávě. Nebo někde na nějakém pahorku. A nebo rovnou můžeme udělat na stromě. Co říkáš? No, to je jedno, tak teď tady vidím pěknou plochu. Jsem viděl. No, tak jdeme začít stavět. Zase volíme cihly. Na osvětlení volíme louče. A budeme používat dřevěné dveře. A máme na to dřevěnou tu desíčku, abychom nemuseli furt otevírat a zavírat. No to je jedno. Tak se vrátíme, až bude zase barák hotový. Menší problém, upadl mi kamerovací systém, ale zachránil jsem ho, takže... Dobrý, už to máš? Tak, vítejte zpátky, teď vám ukážu takovou střechu zajímavou, která bude vypadat zajímavě. Tak. A teď jeden takhle postavíte a dáte ho takhle, aby se to překývalo, aby se to nepřekývalo. A teď uděláte hop, hop. A teď to prostě uděláte, obstavíte furt. A ten váš dům bude vypadat zajímavý. Pokud se podle nás budete řídit, tak vám to radím udělat, protože ty domy pak vypadají lépe. A pokud mě budete chtít zastihnout na nějakém serveru, tak hraju na jednom serveru, Coolwebs, nebo Ray server. Sice tam nejsem admin ani helper, ale helper se možná stanu. A pokud to uvidíte hráče Veser, tak to jsem já. Tak, tak zase menší problémy s natáčením. Ale nebojte, Veser se vyřeší. Tam vidíte kravičky, které zabijem. Kravičky dlouho nebudou žít. Dáme kamikaze na ně. Ale v příštím díle uvidíte Buffy 2, protože je to česká hra, je to dobrá hra. Mně se zdá lepší než jednička, protože mi se jednička moc nelíbila. Mně se nelíbí grafika, takže bychom udělali lepší grafiku. Špatná grafika. Je prostě lepší grafika to má. Lepší grafiku to má. A no, můžeš mluvit. No, si to tož na sebe, jakoby. proč? Když můžeš jim ukázat, jako,
takhle jsem třeba najednou včera, jak jsme natáčeli, tak jsem to jenom takhle udělal. Ale chvilku bude, pak jsem viděl černou ovečku, to taky bude čekat smrt. Tak. Slyšeli jste, barák už máme, střechu jsme právě dodělali a teď vám ji ukážu. Vašku, prosím. Jo. Takže jsem zpátky, teď to zase přebírá Kuba. V hraní, tak. Tak počkej, řekni. Prosím vás, teďka se ještě na chvíli. Teď se na chvilku vypržíme, protože chceme dodělat dveře. Ale jak budu hotový, tak se vrátíme. Takže jsme zpátky, máme to hotový a teď, jak jsem sliboval, jdeme zabít kravičky. Ještě se na to, haha! Jdem kilovat krávy! A jak vidím, začíná nám noc. Takže ne, doleva. A máš krávy, jdi je zabít. A jo, ovce, tak ty taky. A kuře, zabij kuře, zabij všechny. Do nich. Zavři kravičko, zavři. A teď jdeme zabíjet ovečky. Pomoc, kdo mě chce zabít. Pomoc, kdo mě chce zabít, pomoc. Teď jdeme zabít čarovovty, který se dostane. Ale mně se zdá, že protože oni, když vidí, že nikoho, co jsou všechno, takže teď se s vámi loučíme. To je debil. Kdo? No ty. Proč? Ještě se neloučíme, vole, jak mám psát? Tak ještě se naučíme? Tečko. Počkej to, a co chceš? Čas? Jo, Ty... Ne, počkej, ne. Sky. Vrca a shift zmačkni, shift. A teď píš time set. A máme tu den, vidíte. A teď vám ukážeme vnitřek baraku. Tak vítejte v baráku, tady jsem to zajímavé, poznáte, že tady byla tráva. Ukážu vám to zvenku, poznáte to, že vybrali jsme dobrý materiál a zatím, jak to na chvíli vypneme, tak budeme zatím ukazovat, dělat pokoje a jak už doděláme pokoje, tak ukážeme vám barák, pak vás provedem a děláme si podzemní dráhu. Takže čusi. No, už natočím. Nevadí. Jo. Takže vítejte zpátky. Barák máme hotový. Barák je hotový, máme tam pěknou televizku, je to full HDčko, máme tam pěknou kuchyňku. A tak provedeš nás? Jasně. Tak. Ale. Promiňte, toto se nám stává hodněkrát. Takže teď jdem do obyváku. Tady je obyvák. Máme tady pěknou televizku. Televizka Full HD, tady je gauč. To jsem postavil já. Tady kámoš. Tady máme malou kuchyňku, pec, dávkovač. Tady je knihovna. No, máme tady plno knih. Kde máme ložnici? No, ložnice, co však máme máme chat, to si můžeme furt nastavovat. Tady máme pracovnu. A ložnice nebudeme potřebovat, protože je na 3 už je povolen, už je chat. A je tady opečko, takže může dávat den. A takže teď se s vámi loučíme. A uvidíme se u dalšího dílu. A tam bude podzemní železnice a dostavíme chatu. Takže čus.